Milane, tvůj první gol v evropských pohárech pomohl k vítězství 2-0 nad CSKA Sofia. Jak příjemně to zní? Tak určitě je to příjemný, ale já jsem byl ve správný čas na správném místě, takže gol celého manšaftu. Tam to udělali skvěle, Jany s Řízkem, já jsem to doklepával. Je to super, ale jsme teprve v půlce a já věřím, ale že jsme udělali dobrý krok k tomu, aby jsme to příští týden dotáhli. Jak říkáš, ve správný čas na správném místě, bylo to hlavně o tom být připraven, že tam ten míč třeba může dorazit a jak ses tam vůbec objevil z obrany? Tak my máme od trenéra daný, že máme podporovat útok, takže já myslím, že do vápna se dostávám celkem často a kdybych měl ještě trošičku víc štěstí, tak se mi to tam ještě odrazilo dvakrát, protože jsem tam byl ještě ve dvou situacích, kdy jednou chyběl kousíček a jednou, kdybych zase znova líp to probíhal, tak jsem tam taky mohl být, ale samozřejmě jsem rád za to, aspoň za ten jeden a za těch 2-0 určitě. 2-0, jaký výsledek to třeba je do odvety? Tak může se zdát, že je to dobrý výsledek, ale jak jsem říkal, je to poločas, tam to bude určitě nepříjemný. Odzkoušeli jsme si, že je to nepříjemný mančas, nepříjemnýma hráčema nahoře. Uvidíme, kolik tam přijde lidí. Určitě to nebude nic snadného, ale já věřím, že se zase na to nachystáme a že to zvládneme. Po delší době se nastoupil na levém kraji obrany. Vzhledem k tomu, že jsi tam dříve hrával, tak to asi nebyl problém pro tebe? Jo, tak je pravda, že Plzeň nějakou levýho beka kupovala, takže sice je pravda, že jsem tam delší dobu nehrál, ale shodou náhod jsem si na to nedávno vzpomněl, že vlastně jsem sem přišel jako levej bek a dneska, když za mnou trenér ráno přišel, že je tam možnost, že bych tam mohl hrát, tak mě to celkem i potěšilo a určitě je to něco jiného, ale problém v tom není. Na tebe tam hrál velmi rychlý hráč soupeře s číslem 10 Jomov, byly hodně nepříjemné ty souboje s ním, protože jsem viděl, že hodněkrát se snažil utíkat sprintem. Jo, tak nepříjemný hráč, oni teda nepříjemný, všichni čtyři nahoře, podhrotovej, druhý křídlo, Hroťák. Jsme věděli, co nás čeká, on trošku se zapomíná do obrany, čehož si myslím, že jsme taky využili, ale dopředu určitě nepříjemný hráč pořád ve sprintu, jakmile to navádí, tak už je to těžký, ale věřím, že nějak tak jsem si s ním poradil a doufám, že příští týden to bude podobný. Tak Domčo, CSKA Sofia jsme porazili dneska 2-0, jaký to byl zápas? Tak myslím si, že jsme měli tu první půli více hry, že jsme byli lepší. A zaplať pánbůh za ty dva góly a je škoda, že jsme nedali ten třetí, měli jsme tam nějaký závary, ale myslím si, že do toho druhého zápasu je to 2-0 dobrý výsledek. Právě jsem se chtěl zeptat směrem k té odvetě, jak vnímáš ten výsledek 2-0? Může být třeba i trošku zrádný, nepříjemný, furt motivuje se snažit? No právě, že je to takový zajímavý, si říkáš, že to je Caplarová pása, my na to vůbec jako nebudeme myslet, jdem do toho s tím zase vycházet z dobré obrany a věřím, že když budeme důslední vzadu, tak nějaká šance se třeba objeví a postoupíme. V závěru zápasu při té standardce, přiznit se, nechtěl jsi se třeba toho sám chopit? Jo, věřil jsem si, ale bavili jsme se s Jípšákem a vypadalo to, že ten golman by mohl cuknout za tu zeď, takže že by to levák trefil na zadní, ale gol nepadl, ale jak říkám, vyhráli jsme 2-0 a bereme to. Pro tebe to bylo soutěžní utkání číslo 100, věděl jsi třeba o té statistice a co tomu vůbec říkáš, jak to bereš? Tak nevěděl jsem to, až vlastně ty jsi to řekl, ale je to pěkný, je to pěkný, teď si to nějak trošku uvědomuju, že to je docela dobrý v těch 23 letech, ale důležitější je tým a týmový výkon, takže teď jsme v poločase a soustředíme se hlavně na postup. A ty ses vůbec teď v poslední době prosadil základní sestavy, chytil se z té šance, tak je to něco, co tě každý den motivuje do práce? Jo, tak tady je obrovská konkurence, pomohli mě i zranění kluci a každý trénink všichni musíme makat na 100%, jako ta konkurence je obrovská, to nás nutí dřít a jsem šťastný za tu šanci a každý zápas dám do toho všechno.